Krásné ráno z auta, vítám vás u dnešního vlogu. Dneska jedeme do Olomouce za mojí mamkou, to už jste u nás mohli tady slyšet, když jsme jeli do DMka třeba. A plánujeme dneska zoo, plánuju tam natočit video. Dívejte se na mě, jsem bez make-upu, takže budeme točit video zase na denním světle. Jedno to video už bylo, tak je u mě na mým kanále, protože tam sebou netáhnu techniku, že jo. Takže se můžete těšit na vlog, kde spolu projdeme nějaké svoje nebo naše zážitky za poslední, dejme tomu měsíc. Doufám, že se vám vlog bude líbit. Já se vlogy učím točit, takže mějte se mnou trpělivost a nechci točit úplně nějaký blbosti. Takže dneska s náma prožijete den, půjdeme do té zoo, bude tam nějakých pár záběrů, ukážu vám nějaký kosmetický novinky, třeba co jsem si pořídila a vyzvedla kde a tak. Takže už nebudu to kecávat a jdeme na vlog. Se buduje, kdo to tady zná, jak tady vždycky bývaly kačenky, takovej ten kačák, různý druhý prostě ptactva. A tam vzadu, to jsem zvědavá, tam vždycky bývaly, já vím, tam vždycky bývaly, nebo asi tam snad budou, žirafy. A tam se dá i vláček, no jsem zvědavá, vám to ukážu, co se tady děje. Chceme se byli dívat na opice. Tady, jak to známe, že jo, všichni Olomouci, tak tady jsou plameňáci, ty tam pořád jsou. No, uvidíme, co se tady buduje. Co tady budujou. Tady vždycky byl ten kačák, takže dělají nějaký nový výběh zase. Určitě pro ty ptáčky, kačenky a všechny tady ty druhy. Ona vidí, že tam máš tu baštu. No, jo. Dívej se, já ona se z toho picnu. Ona chce baštu. Ukaž mi jeden ten křupek. Já to tam jenom zkusím dát.
Ty dostala za uši, chudana. Jo. Jak si to prohlíží? Neví jak na to. Dívej. Co to mám? Je to bašta? Jste srandovní. Takže momentálně si jdu. Fouká, tak nevím, jestli mě uslyšíte. A momentálně si jdu pro balíček odkupkosmetiku.cz, kde mám novinky od Essence, tu limitovanou edici. Takže na to se moc těším a ukážu vám to. Tam na mě čeká zásilkovna boxu. Jinak tohle si myslím, že je super vynález. Já to mám tady za barákem a úplně tu žeru. A jsem šťastná, že vymysleli zásilkovna box. Že nemusím chodit nikam do zásilkovny a jenom si tady šupnu do té schránečky. No na to, že tam mám jenom tyjo pár produktů, tak nechápu, co do toho strčili. Jedině, že by mi tam dali nějaký balíček, nějaký překvápko. Jsem se obrátila na sebe. Já jsem si tam ještě koupila i šampony od Sebamedu. Šampon a kondicionér. Šampon na padání vlasů a kondicionér, to už nevím na co, ale měli tam 50% slevu, oni tam měli vlastně, já jsem vám to avizovala i na Instagramu a pořád to tam měli. Tak jsem si to hodila do košíku a to je vlastně ještě ono. Ale jako nezlobila bych se, kdyby tam bylo nějaký překvápko, to jsem si normálně objednala sama, jo, to není žádná spolupráce, takže ukážu vám, co je v balíčku. Už to tady s váma rozbíjí. Takže krásný. Co tady máme? No, jestli tam dostala totiž i nějaký dárky, teď si uvědomuji. Tak si to všechno projde. Jak jsem říkala, brala jsem si tam tady ten anti-hairloss shampoo, takže proti vypadání vlasů. Protože já a moje vlasy, to je taky jako... kapitola se má pro sebe. A jo, repair kondicionér. Pomáhá s obnovou poničených vlasů. Pantenol, rostlinné extrakty. Takže to jsem zkusila i potom třeba pro Elišku a mně se líbí u toho Sebamedu, že si dávají fakt jako záležet na tom složení, že tam nejsou nějaký zbytečný silikony, parabeny a sulfáty. U těch šamponů je důležitý sulfát. Takže to jsou. A tady máme tu krásnou limitku, dívejte se. Takže highlighter. Ten vypadá úplně nádherně a bude určitě krásně fungovat i na oči. To bude samostatné videjko samozřejmě. Pak jsem si tam brala tady ten limitovaný lak na nechty. Essence má totiž 20 let, který můžete si přečíst. 20 let birthday edition, takže 20 let narosky, nebo prostě mají, jo, narosky. Narosky slaví 20 let na trhu, což 20 let je prostě wow, to je bomba. A takže už to jenom značí o tom, že Essence je opravdu skvělá značka, která si drží na trhu svoji pozici. A tak na tu oslavu udělali tady tu limitku. Líbilo se mi to, že třeba to bude hezký na nohy potom i v létě. No a jako největší hvězdou samozřejmě tohoto videa je tato paletka. I tak má nádherný barvy, strašně líbí ty barvy. Takový bych si mohla udělat nechty, fialovo, růžovo, oranžový, vypadá to nádherně. A je to divočinka, jo? Je to divočinka, dívejte se na to. Jsem fakt zvědavá na kvalitu těch máslových stínů. Tak jsme se vydali do Mekáče tady, pěšky. A dáme si tam kávičku a něco dobrýho. A tady ta furt bude tady špitat. Vůbec se jí nechce chodit, Eldě. Takže... je to šílený, jinak bychom měli v plánu, schválně mi jdete vidět, jet do Chorvatska na Plitvické jezera. Ale je to docela drahý, 300 Kč, jo, na osobu, pokud jste někdo z vás to plánoval, což je 1000 Kč na osobu, ale hlavně naše Eliška má 5 let. Takže jsem si říkala, jestli to ještě na ní není moc náročný, i ten nejkratší okruh má 2 až 3 hodiny, tak to tady zrovna právě řešíme. No, a Lejna, která se vás vzala na procházku tady do Mekáče. Dáme si nějakou kávičku, něco dobrýho, tam máme ty dvě.
a zase se ozvu. Tady ještě skočili do Lidlu. Tak jsme si ještě skočili do Kiku. Tady už jsem teda fakt hodně dlouho nebyla. Mají tady krásné věci. Já se dívám samozřejmě na dětský, že jo, protože příští týden máme tu dovču. Záleží, kdy tohle video vyjde teda. A tak jsem tady si říkala, že ještě více pořídím nějaký kraťásky. A mně se tady líbila. Vidíte tam tu neonku, tričko, ale je to pro 14-letou holku. Musím zkusit, jestli to obleču, třeba na video. Ježiš, ty bys taky chtěla, ale fakt všechno, Bobo. Tak jdem to tady omrknout a pak vám ukážu, co jsem koupila. Tak, co jsme pořídili? Máme tady ponožky mini, máme tady tady to tričeno dětský, letní, takový tričeno šatičky. Jo. Co ještě máme? No, toto bylo z mekáče, to mi schválně napište, co to jako má být, jestli to je myš, kočka, netopír, upír. To je z nějaké pohádky, ale já jsem tu pohádku neviděla. Pak tady máme takový letní triči, no to si Liška vybrala. No, samý blbosti, panenku Frozen. A já, co jsem si pořídila, tak takovej letní kousek, máš hambáč, no. To obrátí, protože takže takovej jako takový tričko letní, který je teda pro 12 a 14 letý holky, ale já ho obleču v pohodě, nicméně jako ten styl mi vůbec nesluší, ale líbí se mi ta barva, taková jako fosforka a tady to vlastně si vždycky strhnu, že jo, stáhnu si to na ramena a můžu, jsem si říkala na líčení někam na tutoriál, prostě, že to bude na kameru vypadat pěkně, ale jinak teda tam to oblečení jako je šílený, ještě jsem se namalovala, teprve budu točit tutoriál za chvíličku, tak pořád jsem tak. Takže na dospěláky to oblečení teda nebylo nic moc, to se mi teda tam vůbec nic jako nelíbilo, ale dětský to mají fakt pěkný, takže pokud hledáte dětský nějaký letní oblečky, tak by se vám to mohlo líbit, nicméně kvalita těch látek taky, myslím si, že to ukažte, nebude úplně 100% bavlna. No, píšou tady 100% bavlna, ale mně to teda přijde takový trošku umělý. To je 100% polyester, tady tohle, jo, takže na léto 100% polyester prostě na oblečení, to je katastrofa. Takže to je prostě čistě na videa. Tak, já už si tady chystám svůj setup na točení zase, takže zase budete mít videjko takhle na denním světle a budeme spolu testovat, zvlášť ve videu, který vyjde, samozřejmě samostatně. Koupila jsem na Nutrium novou kosmetiku, kterou jsem tam objevila. A je to tato, Astra. Vůbec tu značku neznám. Schválně mi napište, jestli vám to něco říká. A fakt se těším, já už jsem to jednou zkoušela. Viděli jste na Instagramu, kdo mě sleduje, takže kdo mě nesleduje, tak můžete sledovat na Instagramu. Mají tam BBčko a mají to Pure Natural nebo Pure Beauty, takže BBčko z 90% přírodních ingrediencí. Vzala jsem si teda ale trojku tmavý, možná potom to bude fajn. Až budu podovčí. Naštěstí mám světlý korektor, jo? Takže to je jediný štěstí, můžu to smíchat. A je to made in Italy, jo? Takže dekorativka z Itálie by měla být záruka kvality. Takže jsem fakt jako na to zvědavá, co na to vy řeknete. A jestli to znáte, tu kosmetiku, tak určitě taky pište zkušenosti. A jinak teda jdu teďka na oběd ještě. Máme nějaký vepřový maso, mamka vařila, takže to bude vždycky, když vaří mamka, tak je to vždycky úžasný. Stejně
No schválně, jak to máte vy, když vaří vaše mamka, že jo, nebo rodiče, tak je to, mně přijde vždycky nejlepší jídlo, protože prostě jsme na to byli zvyklí od malička. Takže si jdu dát něco do bříška, pak budu začít tady ten tutoriál a ukážu vám výsledný efekt nebo výsledek.